Nejžádanější investorská dispozice bytu 1+1, a to v nejatraktivnější části Ústí nad Labem na bydlení. Jsme na severní terase, já jsem Jiří Krejčí a tímto vás zvu na prohlídku bytu. Tento byt má oproti jiným 1+1 v této lokalitě několik výhod. Tak třeba opravdu prostorné schodiště a 2 výtahy. Z toho jeden je velký, prostorný, ideální na stěhování. Především, ale hlavně tento byt, včetně příslušenství, je o zhruba 6 až 7 metrů čtverečních větší. A byť se jedná o pár metrů, je to praktičtější metráž a je to i hned znát. Byt je v původním stavu, vhodný na kompletní rekonstrukci. Každopádně po pěkné opravě zde nebudete mít o zájemce o pronájem nikdy nouzi. Jak jsem již říkal, tato lokalita je mimořádně žádaná. Důvodů je spousta. V dochozí vzdálenosti totiž najdete vše potřebné k dobrému žití. Několik marketů, MHDčko, takže super spojení do centra, dobrou restauraci nebo třeba oblíbenou hospůdku, park a také krajskou nemocnici. Jsme pouhých 100 metrů od domu a kromě perfektní občanské vybavenosti tady máte tenhleten velký centrální park severní terasy. Zaujal vás tenhleten byt? Zavolejte mi dřív, než to udělá někdo jiný. Mějte se fajn.